Mad Lions proti Heretics, zase dva týmy, které by měly papírově řešit úplně jiné problémy a taky vlastně řeší, protože Heretics tak ti jsou už asi týmem, který by neměl postoupit, řekl bych podle té momentální formy a i dál toho vývoje. Ale tenhle formát je hrozně rychlý, oni můžou najít ten poslední týden a najednou budou úplně jinde, že jo? To jsme už viděli, to je něco, co se tady stát může. Ale třeba, co jsme viděli včera, to fakt nebylo dobrý ze strany týmu Heretics. A myslím si, že tady budou mít opravdu co napravovat. Mad Lions na druhé straně tak trošku hledají tu formu, ale pořád je to mega silný tým minimálně na papíře. Jo. A zase, že jo, ty musíš být lepší než dva týmy. Jenom na to bys postoupil do té skupinové fáze, když potom budou ty best of trojky, takže tam by to mělo být fajn. Já vypadám jak Flasher v parku, že jo, ale... Jo, to je pravda, no. Ale... Ne, zase tak. Za chvíli tam nebudeš, nebo to vydržíš. To bylo kožený tady ten, jako tady tohle. No ale víš co, jako ty ani nejde vidět, že nemáš kabát, jo, takže klidně bys mohl. Ne, je to v pohodě, dobrý, všem se to teďka ukázal. Zpátky ke hře, zpátky k Mad Lions. Zpátky k Mad Lions, ale Mad Lions za mě je pořád tým, který, já si myslím, že je týmem, který by měl mít i v rámci té minulé soury a v rámci té chemie pořád tu výhodu, minimálně těch těžkých chvíl, že jo? Velký zápas, ale teoreticky. Samozřejmě mluvíme o Heretics a Mad Lions, ty očekávání jsou úplně jinde pro oba týmy, ale i tak, kdyby tady Heretics najednou vyhráli, dosahují těch dvou výher, že mají lepší head-to-head proti Mad Lions. Mm-hmm. Zase když Mad Lions takhle zhodí Heretics, tak Heretics to budou mít hrozně těžký. A zase na těch, řekněme, docela pohodlných třech výhrách, že jo. Takže tady by se Mad Lions ale výhra hodně hodila. Teoreticky by to měla být povinnost z jejich strany. Včera Heretics opravdu ten zápas předvedli něco, co šokovalo evropský League of Legends. A Heretics nějak z toho musí bounce backnout zpátky, já nevím, jak se to dělá. No, opravdu, včerejší zápas byl obecně hodně zvláštní, hodně v některých ohledech ošklivej, ale nakonec ho tedy Fnatic zvládli. Máme rádo, že to prolomili Fnatic, minimálně, že Fnatic zvládli být tím týmem, který už si urval aspoň jedno vítězství. Heretics tak ho mají taky, už to není tým, který by taky neochutnal samotné vítězství. No a tady Mad Lions budou jít navázat především na to, že Heretics teď nejsou ve své kůži a že by měli být týmem, který tahá za tu slabší stranu provazu. Hlavně Evi teda, Evi opravdu měl ten čelejší výkon velmi ošklivý. To měl asi nějaká miskomunikace, prostě teď to momentálně týmu Heretics nešlape. No, miskomunikace. Hodně, hodně lehký slovo na to. Jak popsat Eviho včerejší výkon. Ale to bylo šokující, jak říkám, ale snad to teda Heretics fixli a budou tady aspoň kompetitivní proti Mad Lions. Samozřejmě chceme, aby Karzy se vrátil na tu vítěznou vlnu. Tohle by měl být ten začátek, tohle by si Mad Lions teoreticky měli pohlídat. Heretics tu jednu výhru sebrali týmu Excel. Ta Excel ještě může hodně bolet. Vzhledem k tomu, jak dneska vypadal jich zápas, ale Mad Lions nechce uvidět to, co Evi předváděl včera na Sionovi. No, zatím tedy... OK. Zatím tedy bany do klasických, těch populárních momentálně Marksmenů. Ono, jako, jo, nechtí to vidět, jako to samozřejmě chápu, jak jsi myslel s nadsázkou, ale je to taky něco, že chceš Eviho dostat i z nějakého jako přece jenom nakonec nejkomfortnějšího čempiona pro hraní, když na tebe nemá být tlak, že jo. Jakož na Evil teď tak bude, takže ho chceš nahnat do něčeho těžšího. Ale Evil je vele zkušený hráč, je to legenda japonské ligy, několikanásobný účastník Worlds, probojoval se z play-inu do té hlavní části Worlds. Jako to je hráč, který si myslím, že jedna špatná hra vůbec nerozhodí, to se prostě stává. I když Evil vypadá na jaře opravdu špatně, ta forma tam teď není, tak věřím, že jeho to zrovna zas tak nerozhodí. Zrovna bude tím hráčem, který si bude dál věřit a dál bude mít možnost podávat velmi dobré výkony. Zase máme z Bluesight na first picku Zeri, tentokrát pro Mad Lions. Heretics na to můžou klidně reagovat tou váhy, která se na Zeri dokáže dostat. Jankos, tak pokud bude chtít mít tu proaktivitu. No, tady veme, že hodně lidí říkal, že by měl brzdit s těma palcama, že? Po těch momentálních výkonech, že? No, to je dobrá, to je důležitý. To je důležitý, že to pořád Evi a spol feeluje. Čekáme pořád na toho Urgota, jeho pověstnýho jednu dobu, který se vždycky na těch Worlds v jeho rukách objevil. Teď ale teda hodně velká priorita teda na tu Kaisu, mohl si vybrat z těch zblých marksmenů, co bude chtít. S tou Vice souhlasím, ale opravdu máš ten playmaking potenciál ze začátku, máš lockdown.
na tu zeri, ale Mad Lions zatím teda budou kopírovat to, co minulou hru draftili tým Excel. Už je tam Zeri, už je tam Wukong, klidně tady můžeš uzavřít tou Lulu, kdyby chtěl, taky klidně můžeš pro nějaký větší playmaking. Alternativně, samozřejmě preferenční midlane pick pro Niskyho. Mm-hmm. Gragas je minus, ten samozřejmě je hodně silnej v rukou Mad Lions obecně. Bude to Renata, která se mi tady líbí hodně v reakci na to, že máš Kaisu, máš proti sobě Vi, který chcou jít obě směrem k tobě. A ta ultimátka je proti tomu dobrá, samozřejmě zastavuješ ten one-shot potenciál přes ten revive, takže to všechno je fajn. No co Heretics na to budou chtít reagovat? No, je to ta kombinace Vi a hry. I ty Kaisy, která do toho může nalítávat. Kombinace, kterou já třeba obecně nemám moc rád osobně, protože je to za mě strašně tunnel-visioned a hlavně jsou to čempioni, kteří jakmile upadnou z tempa, tak už se na ně prostě nikdy nevrátí. Nepřesvědčuje mě Ahry obecně. Taky ne, taky ne. Ne, já ji doslova nesnáším. Jako Ahry je pro mě čempion, který prostě vždycky v té metě se nějak objeví a nikdy nefunguje dostatečně. Ona se nedostává přes ty pozitivní win ratey, ona ten čempion, který nemá damage a je úplně jedno, co s nimi rioti dělají poslední dobou, a ten čempion nemá damage. Takže je to prostě odchytávací bot, který ho musíš podpořit s něčím úplně jiným. Musíš se dostat napřed. Já se pamatuju, kde ta hra byla, jestli v Americe, ale viděl jsem jednu hodně vysnoubolovanou Ahry. Mm-hmm. Teďka v recentní době, myslím týden, maximálně dva zpátky, a tam jsem viděl, že OK, Ahry může fungovat, ale většinou času mi to přijde, jak říká, že vlastně neposkytuje tomu týmu za stolik, a opravdu těch šampionů na midlane teďka podle mě je tolik, kteří jsou aspoň OK, kteří poskytují nějaké fázi hry velkou sílu. Že mě Ahry až tak úžasná teďka nepřijde, ale uvidíme, jak to bude Rubimu vycházet. Celkově asi kompozice od Heretics se bude hodně orientovat do té midgame a budu se tam snažit někde urvat tu výhodu. Obecně čekám dost hru, která by se měla podobat té minulé, kdy jeden tým tlačil, druhý se snažil nějak zpomalovat tu hru a potom vyskalovat s tím, že Excelu se to nepovedlo. Uvidíme teda, jestli Mad Lions tady budou úspěšnější v rámci iniciace Leona je open. To si taky Mercer pro sebe vezme, máš potom ten last pick pro Evieho. Mm-hmm. Mad Lions, tam chybí ten midlaner samozřejmě, ten Azir, který ho tam předtím vždycky havroval, stále open, kdyby chtěl do nějakého jako toho hodně velkého scalingu, může jít třeba pro Aesola, Xanté pro Chaseo, je to zároveň takeaway, to se mi líbí, je tank, i když tam samozřejmě byly další možnosti, jako třeba Jax, kdyby chtěl, nebo Orna, další možnost iniciace, ten pick pro Niskyho, ten midlane, Azir by byl opravdu takový jenom fine pick, přemýšlím, co tam je dál, protože Talia, Sylas, trošku víc ten playmaking ze začátku takhle je odebranej. A ta Lissandra včera byla zajímavá, dostaneme místo toho Cassiopeia. Jo, Cassiopeia je teďka klasický counter na Ahry, vlastně funguje skvěle do Vi i do Kaisy tady, i do Leony, že jo, jako tady opravdu je, ta je strašně dobrá Cassio, holy moly, no, tady si do toho možná Heretics trošku nalítli, protože to je pravda. To je, ježiši, do té Gwen, jako tady, pokud Evie bude chtít hrát i tu Gwen, tak to totálně neskutečně dobrá Cassiopeia. Takže tady dnesky teda dostal Cassio Heaven. Mm-hmm. Vidíme, jestli se mu to podaří využít. Obecně jako Mad Lions mají vynikající draft do toho, co mají Heretics. A to Heretics jsou z červené strany. Dvě věci, že jo. To jako je hrozný propad. Heretics zaprvé úplně nevěřím na téhle kompozici, která musí snowballovat. Mm-hmm. A za druhé tam nemáš ten X-faktor, jako měli SK v tom Dravenovi, protože to opravdu tvořilo většinu té výhody, kterou SK měl v té minulé hře. Potom, co ten první cash-in přišel. A to tady Heretics může chybět. Samozřejmě, pokud nám předvedou nějaký ten snowball, jestli budou odchytávat, třeba botlane, jestli budou snowballovat, tak jeho šance tam je. Máš dobrý matchup na té top lince. Měl bys mít ten kill potenciál na botu minimálně s příchodem junglera, ale otázkou je, jak to dáš dohromady. Jakou výhodu si vybuduješ, protože samozřejmě, jak jsi říkal, do těch pozdějších fází hry, do těch fightů, objektivů, pokud tam budeme even, tak musíme hodně preferovat ten draft Mad Lions. Víš co, hlavně tady největší katastrofa, to nevím. Musíš jít jako dopředu a jdeš, to je kompozice, která jde jenom dopředu. Jo. A ty hraješ do Renaty a do Cassiopeia, to je prostě neskutečně těžký. Mm-hmm. A to mě právě hrozně překvapuje, že se, no já mám takový strach, že fanoušek Evieho, který se přijel podívat na svého oblíbence, a chtěl teda Urgota samozřejmě, pochopitelně, protože to je Evieho champion, že jo, to jsme dostávali na vrot. Tak
tady možná svého svěřence uvidí v nesmírně těžké hře pro jeho tým, ale doufejme i pro ně, že ta hra bude zajímavá, že bude vyrovnaná, ale samozřejmě pro Mad Lions doufáme, že nebude. A to proto, že Mad Lions by šli na 3-3, nechali by Heretic za sebou, kdyby poté Fnatic dnes neporazili KOI, tak by Mad Lions už bylo hodně blízko postupu, protože by dva týmy tedy zůstaly na skóre 1-5, což je samozřejmě něco, co vlastně všechny ty další týmy chtějí. Chtějí mít prostě jenom ten klidný postup, pak se prát o ty vyšší příčky, ty jsou hodně důležitý v tom systému losování skupin, ale samozřejmě hlavní je to urvat a nebýt jeden z těch dvou týmů. Takže druhý český zástupce Karzy už touhle hrou může být poměrně blízko. Tam už pak bude záležet i na těch ostatních výsledcích. Hlavně, jak to tady správně říkal Filda, tady jde hodně o to nemít právě ten negativní rekord proti týmu, který bojuje takhle o záchranu, o ten postup, což právě Heretic jsou, když se tak koukáme na runy, tak asi nevidíme nic, co by nás překvapilo. Vlastně vůbec nic, všechno velká klasika. Tak pojďme na to, Heretics proti Mad Lions. Zápas, ve kterém budou madridští lvy velkými favority. Heretics. Jenom poklady takhle vizioky ze začátku dostávají nějaký damage. Od TK, ale samozřejmě něco by cokoliv znamenalo. A jo, ta hra právě pro Heretics by byla obrovská díky tomu head-to-head matchupu proti Excel, proti Mad Lions, který by byl na tom stejným scorelineu v tuhle chvíli. Takže tady by to bylo hodně fajn, ale hrozně rychlej formát, potrestatelný formát. Uvidíme, jak se Heretics otřepali z té včerejší prohly, která teda pro ně byla dost těžká, protože to měl být ten na papíře výsledkově nejhorší soupeři, přestože to byl tým Fnatic. Vidíme tradování, jsem hodně zvědav, jak si Evy poradí. V tomhle matchupu měl by to být matchup opravdu, kde tak ven je counter, který klidně můžeš vzít takhle v izolaci, protože bys měl utíkat velmi slušně, že potom budeš mít ten lead. No matter what, budeš schopný potom v těch fightech se připojovat. Tady Karzy trošku chybuje, nechal se trefit tím Zenith Bladem, dávat damage na zpátek. Ale je, teďka v nevýhodě na životy. I tak ten pressure jde z začátku na botlince pro Mad Lions. Jo, a to je samozřejmě v tomhle matchupu klíčový, protože se nechceš nechat pushovat v rámci toho, že ty chceš být proaktivní na pouku a nechceš být nachylný na jakýkoliv Zenblade od Lone. Tohle bohužel Jankosovi mírně uteklo, takže o to nějaký ty vteřinky spozdí, ale asi to nebude nic znamenat. Buffing, který vede směrem do botside. Chase si tady chce tady vidět už takhle early do Evyho a očividně ji může. Evyku teďka má nastavenou lépe. Evy si musí dát pozor. Evy tady zpátky bude mít teď nastakovaný Conqueror. A to samozřejmě bolí pro Chaseyho, že Chasey tam už popnul svůj grasp. Takže tady Evy správně pak odhadnul tu chvíli, do kdy má tradit, ale Elioja tak tady možná půjde zkusit vymyslet pokrytí. To pokrytí každopádně je nakonec zbytečný, i protože Jankos tak je tady na druhé straně mapy, ale přesně jak si říkal. Byl tam možný bait a Evy šel teď dopředu, ale to už je ve chvíli, kdy tam jako není. Jo, tam velká vlna, takže si raději vezmeš tu vlnu pod svojí věží, či to zkoušel hrát na tom rozdílu druhého a třetího levelu a tam samozřejmě být může, ale jakmile ta situace je vyrovnaná, tak vždycky bude Gwen tou silnější. To je na V1 a to se teďka ukázal, takže Evy úplně v pohodě, dokonce zůstává na lince, že si už použil teleport. Je důležitý, aby Chasey bylo schopný zase získat ten teleport naspátek, jak tam klidně může už ta první výhoda jít na stranu jeho soupeře. Co Jankos, to je to, co mě zajímá úplně nejvíc z téhle hře, protože Jankos včera neměl úplně špatnou hru. Mm-hmm. Obecně se mě dost líbí. Na tom rostru Heretics dělá opravdu hodně práce. Ale kolikrát mu ty linky, ty solo linky úplně nejdou na ruku a proto Heretics nevyhrává, i tady má opravdu hodně velkou úlohu, protože musí dostat svůj tým napřed, musí někde vymyslet play, ať už je to mid lane nebo top, nebo ideálně ten bot samozřejmě. Tak jako bude muset být hodně aktivní a bude dost možná muset být i kreativní, aby obehrál to, jak Mad Lions budou hrát velmi defenzivně ze svojí vizní. No a teď jo, kreativita je poměrně omezená, i především díky tomu, že je Heretics, tak linky pro sebe mají dobře nastavený. Vidíme, jestli tady třeba Ruby nějak má příležitost overstepnout, to je jedno, tam už Jankos tak je tady na to pohlídání daleko. Evy, tak uvidíme, jestli se tady dostane do
nějaké zajímavé pozice, aspoň na rozšíření vize a dá nějaké informace, protože Evy tak tady spíš jde prozkoumat, jak je na tom s Clearem, nepřátelský jungler. Dává informace toho, že Elioa pravděpodobně teďka po tom full clearu by teda měl zamířit do botlane, že na top side ty, ty campy nejsou, ale tam už přišel reset. Resety na longswordy, samozřejmě klasika, ani jeden jungler není nějak extra popředu, žádná akce, zase trošku pomalejší early game. Možná druhá pomalá hra, ale tady se bude muset něco změnit, protože Heretics tak ti potřebují tu proaktivitu, ti potřebují ty vybušnost, takže oni budou dřív nebo později jim, muset hledat ty piky. A jim nestačí jen kill na Dravenovi, že jo? Tam těch goldů tolik nedostaneš skillu, takže tam bych očekával, že ta hra bude agresivnější a že bude krvavější. Ta laťka je nastavená hodně nízko, Chasey může být ganknutý, ale v tuhle chvíli tam ty levely jsou jasně na jeho straně. Tohle nebyl ten úhel na gank, navíc s touhle vlnou, kterou Evy určitě chce dostat pro sebe. Tak Jankos se do tohle ganku pustit nemůže. Co tahle vize bude spatřena a na druhou stranu spatří Eliu, nespatří. To až tahle Trinket Vard, ale samozřejmě tahle kontrolka může být v průběhu hry hodně velký hráč. Bude koupit hodně informace, jako třeba teďka, kdy spatřila Wukonga, který se vrátil zpátky na svého Grompa, toho Jankos může užít tomu, aby vzal draka, takže fajn odpověď, fajn dělání vize ze strany Heretics a měli by z toho dost možná teďka benefitovat prvním objektivem. Jo, tenhle Drake by neměl být kontestitelný, za prvé ty linky jsou dobře nastavený, za druhé tam úplně není nutnost to Mad Lions dělat díky té lépe skillující kompozici, díky tomu, že teďka třeba teď se té hry můžeš obávat. Třeba teďka ta ary je poměrně nebezpečná, tak na začátku, samozřejmě ten Spirit Rush Chase potenciál, tak je velký a charm teď většinou v této fázi hry znamená smrt, pokud nemáte cleanse. No já tak se snaží alespoň využít tenhle prostor na druhé straně mapy, vezme si nepřátelské redko, tím trošku dorovná deficit, který mu tam v jungli vznikl, ale ten deficit byl hodně malý. Takže tohle je opravdu jenom takové mírné dorovnání, nebo ne těžké dorovnání. A další rotace, tak tady takhle ze startu neuvidíme. Vlastně Jack Spectra tak očekává, že tohle nebude nějak extrémně aktivní začátek hry. A žádný Heretic za to nějak nepůjde a kupuje si kůl, takže on prostě bude jenom čekat. Nebo bude jenom čekat, no prostě počítá s tím, že může čekat. Může čekat, protože Mad Lions by neměli být tím týmem, co bude tu akci tolik vymýšlet takhle. Helisang agresivně. OK. Možná příliš, díky tomu, že Jack Spectra celou dobu měl cleanse a tenhle trade Summoner Spellu rozhodně jde na stranu mu Heretics, ale jako chápu, ten úhel tam samozřejmě byl. Robitanci nabídne plát, Ary přece jenom díky svému kvěčku v tuhle chvíli na tom puši je o něco lepší než Cassiopeia. No a Elioja teďka na Ary hrál dobře, takže ta pomalá hra se přes ty objektivy dále pokračuje. Rome od Mercy nepřijde, tohle mohl být jeden z těch anglů, kdy Heretics mohli hledat výhodu, kdy mohli roamovat supporta, kdy mohli získávat tenhle objektiv možná i s nějakým tím killem. Objektiv je zpomalený, to díky tomu, že Eluia jde na top lane. No, je tady Cyclone rovnou, na nic nečekají, ale není to potrefovaný, Evy to obehrál výborně. Kdyby to ještě fajtěl zpátky, netrefená ultimátka, ale Ruby půjde pro Eluia, ten nemá klona. Ale Evy ho hodně overstepnul, co on, odfajtí to nebo ne, naštěstí tady pro ní má jako se, Chase tam jde, ale sebere ho nisky. Tady už se možná měli stahovat hráči Heretics, minimálně Evy, myslím si, že jeho smrt tady nebyla úplně nutná, tak to paní Mad Lions to dorotovali jeden za jednoho, první kill tak šel tedy pro tým Mad Lions a nisky se ho odnáší, že je pro jeho Cassiopeia opravdu velmi důležité, na druhé straně Jankos, jako jo, i pro tu Vi, je tam ta akcelerace dobrá. Mad Lions to ale vezmou teď za prvé Heralda a za druhé tlačí do botu, takže obecně po mapě z této rozmíšky získají více. To procentně. Ten botlane v tuhle chvíli na jejich stranu zase znamená ten plát na zpátek. Elio a Nisky vezmou toho Heralda teďka bez nějakých větších problémů. Ruby nemá manu, nemá ultimátku, nemá úplně playmaking. Tady se to nepovedlo Mad Lions zahrát úplně dobře. Elio netrefil ani jednu ze svých ultimátek, což dalo Evimu potom prostor na to, aby to otáčela. Pojďme zkoumat potom ten Evio follow-up. No udělat no, vrstev. Nemusel tam úplně být, co teďka tenhle cut. Zpátky na botlane. No a tohle je dobře trefená Soul Flare, ale Helisang odpovídá, hostile takeover, zatím to drží, Jack Spectra nepadne, takže Heli je mínus. A tohle Heretics teda na botu nakonec zvládli, zase to přečíslení, které tam Mad Lions úplně neodhadli. Hlavně, že ten flash, který předtím Heli použil agresivně, mu teďka zatraceně chyběl. Jo. Nechal se odchytit dost hluboko a správně zareagoval Mercer, který šel agresivně, ale Evy na to zvláštním roamu nebyl potřeba.
začíná to ztrácet na tom topovém matchupu, který často bývá dost tragický pro Xanteho. A v tomhle případě to vypadá, že Chase linku udrží víc než dobře, tři pláty zbývají na té vrchní věži, k tomu má ještě zhruba nějakých 15 je z výhodu po tom, co si něco dofarmí Evy pod svojí věží. Takže tento plane pro Mad Lions zdaleka není tragédie. Jo, přesně. Tady tato plane pro Mad, hlavně já, jakoby tady potom uvidíme, jestli Evy ještě dokáže pozbírat nějaký ty killy na sideline, protože on bude pořád nebezpečnější, řekl bych, než Santé. Myslím si, že i teď třeba v tom tradu, tak by na tom byl velmi dobře. Jestli ten Seer, tak ono fajtění pro Gwen čím delší, tím příjemnější. Heraldy, které si tady, pardon, Heraldy. Pláty, které si přece dal tady. To byl charge plátu do Heraldy. Ano, charge. A za mě je díky tomu, že třeba Karzy v tomhle matchupu vede, tak Mad Lions jsou fakt v hodně komfortní pozici. To čekání tady může dál probíhat. Jako se půjde podívat společně s Rubim na Elioju. Rovnou to vysouvá. Ale nepřijde žádná agrese, protože Elioja si na to dá pozor. Immortal Shieldbow, první item, první mítek ze hry. Půjde pro Karzyho. A ty se ještě jednou pojďme teda podívat na tu situaci, co sám se běhla na botlane. Jo, to je dost greedy recall od Hillyho. Mersa ví přesně, kde se nachází, že si to ověří tou Vardou, potom jenom flashně, tady si o to Hilly koledoval. A v té 2v2 Mad Lions byli silnější a potom i když to byl Evy, pořád zkoumám, co tu vlastně chtěl, ale je to jedno. Spectra ten kill dostal, to je důležitý. No tak je taky důležitý, co tenhle drak, protože Heretic si myslím, že musí být v té pozici na to, aby snoubovali alespoň přes tenhle winkon. Potenciálně získat kill z nějakého fightu by bylo samozřejmě taky fajn, ale Mad Lions jsou ti, kteří draka začínají, mají prioritu z botu, mají tam ten push. Mersa nemá flash, jenom Hex flash zkouší do Karzy, ale správně vyhýba. No a teď Jack Spectra dorazil na party. Drake na 2k, ostal takeover, potom Elioja, dobrý Cyclone, asi natažený Jack Spectra má free hity, ale musí si dát pozor a tady je ta síla Cassiopeia ve fightech, tohle je ten fight, který prostě do Cassio neumůžeš uhrát. Výborně zapracoval Nisky, neměl to ale nějak složitý, Cassiopeia 3-0, jeden Drake pro Mad Lions a opravdu ono, tady prostě má Cassiopeia tolik hodnoty, ty jdeš dopředu, dostáváš Petrifying Gaze a Miasmu pod nohy a přestáváš dát League of Legends. Je to problematický, no, tohle je teda je ten třetí box, kde jsi měl win kondici, kdy teďka děláš křížek a najednou budeš muset trošku improvizovat a doufat. Mersan nenašel ten engage, když Spectra tam hledal angle, ale ty ultimátky na sebe správně navázaný, znamenaly dva rychlý killy. Robě na té hry, no prostě nic nedělá, když nemůže follow upovat, že jo, iniciaci od Leony nebo té Vi. Ten burst tam úplně nehrozí a to se teďka ukázalo dost jasně. Lions dokončili svoje první itemy na Nisky Maliovi, to je pro ně teďka hodně důležitý. Výhoda pro ně přes 2000 ve 13. minutě nebo po 13. minutě, když dorovnali na draky 1-1, je teďka taky huge. No a Heretics, najednou hrají z behind pozice, mají ale mít tu kompozici, která bude tlačit. Jak si s touhle situací poradí? Dobrá otázka. Co navrhuješ? Já myslím, že nijak. To bys doporučil. Já myslím, jako ne. Té hře. Já mám být ten negativní, ty ten pozitivní teda. Jo? Já jsem hodnej polda. Tak já říkám, že můžou teda se ctí a úctou si zkusit zahrát League of Legends a prohrát. Jako tady ty možnosti moc nejsou, protože v rámci tohle outdraftu tak to funguje fakt tak, že ty jenom nabíháš do těch extrémně dobrých tools, který mají tví soupeři. Mad Lions navíc proti tomuhle hrát zrovna umí, ukazují to teďka už v early game. Ty small snowbally, ty nesnowbally, jo? Ty prostě... Yep. Nemáš nic ani o early game, teďka třeba možná odchyt do topside, můžeš zkusit vyčapat Karzyho s Hillym, ale ani tohle ti nevíde, tohle je taky přečtený, takže zase zpomalená reakce. A tady ta proaktivita je prostě nulová, Charmna Elio, to je moc hezký, ale co s tím, co dál? Vůbec je nic? Prochnutý elektro, takže damage na Elio. Damage, že Ahry pravdu má value. Že ještě jak jdeš Everfrost, tak ok, máš odkyt, počkej, teďka Hilly má flash, uvidíme, jak reaguje. No Hilly, tak ten tady padne, protože přeci jenom, když už na supporta, teleporty padají, hráči, tak je to problém, tohle je Miasma, která je sice jenom na Mersu, ale Jack Spectra byl hodně daleko. Jack Spectra tohle teda dost přehrotil, co Elioja, Evy ho tady může najít, navíc Ruby dává docela dobrý charm, netrefuje si ty Chaseho, ale dneska by to mělo stačit. A co Karzy, Karzy mezi třema hráčema, je tam ještě to AOE, Karzy by neměl mít tolik poškození, aby to mohl kajtit. A tady Mad Lions, kteří byli rozhození bez toho supporta, mají problém, Karzy to hraje, hraje nebo ne? Nope!
Hráči Heretics na 200 AP nakonec vyhrávají fight, staví to vedení Mad Lions o liter. A jen co jsem řekl, že to mají blbý, tak vyhrávají fight, ale na druhou stranu jako Mad Lions se tady nechali pochytat po jednom. Ale Heretics, ale musíme jim nechat, že přeci jenom tady ta odchytávací kompozice zafungovala. Jo. Ty ale potřebuješ tu chybu. Víš, soupeřů teď to Hilly trošku přehnal zase s tím, kam až šel dělat tu vizi, chudák jako Jack Spectra. Ten se tady nezapomněl, co tam byl natvrdo narván, určitě si ho neměl šanci přežít, no a potom hodně close záležitost. Karzy šel hodně agresivně in, ten damage dal, ale nestačilo to, jak si říkal. Tři hráči zhruba na těch 200 životech, čtyři hráči dokonce. Tady nechybělo mnoho a klidně to mohlo být ESO pro Mad Lions. Nestalo se ale tak, situace docela vyrovnaná v tuhle chvíli. Heretic se točí navázat, získávají kontrolu tohle Heralda, další fight v pěti, který dostaneme hnedka v zápětí. Dobrý odchyt, takhle ta kompozice funguje správně, Hillisenk je opět mrtvý. Jsou teď ostatní hráči Mad Lions, zatím Karzy střílí a střílí úspěšně, jenomže vzadu tak byl odchycený midlaner Nisky. Charm, který padá na Chaseho, Karzy ale střílí, Karzy tady má prostor. Mercer je v problémech, Herald taky, Borní šel Chase pro Mad Lions. Chase kupuje hrozně moc času, Chase je dostatečně tenky. Dává čár, musí si dát ale bacha, byl tady už Ruby nevyčapal. Jankos na útěku, Karzy bude bruslit nebo ne, že by to ještě cítil, snipe na Mercer nepřichází. Fight znovu pro Heretics. Jo, jednoho hráče, ale Heretics vedou. No, vypadá to ale, že Heretics byl tím týmem, co vzal Heralda, takže Mad Lions tam pouze udefovali to oko. Jo, tak oni vzali Heralda, okay, nemá. Okay. A ten fight, OK, fight, pětistovka na jejich straně. Hodně důležitý, najednou Jankos je hodně silný, udělal tam hodně práce. Znovu to byl Hilly, ani nevykáštěl ultimátku v tuhle chvíli, a nebo ji neměl jedno z toho. A tomu bylo dost osudným. Je to vidíme ještě jednou, no, Hilly tam obrste po ultimátku neměl, ale měl flash. Přiblížil se k té Vi a ta Vi si ho vzala do parády, tady to funguje dobře z toho hry, že jo, tam je ten CC lock chain, který tady zafungoval skvěle, vždycky se snažil kupovat čas. A on tam na druhé straně umřel i Elio, a to bylo problematický, protože to potom rozdělilo teda ty čísla. Ten Herald nebyl securenutý a znovu nechybělo úplně mnoho. Tady je Karzimu, aby to vyčistil víc, ale kdyby Zeri byla v pozdější fázi, myslím si, že by to dopadlo. Na to si ale budu Mrlánc ještě muset počkat. Jo, tady ta zkouška. A zkusil to. Jestli kdyby náhodou. Jestli to pomohlo správně, Heretics získávají Drakea. No. OK. Tak Heretics aspoň teda jako... To není snowball, je to teda vyrovnání té hry, ale aspoň jsou teda ve hře. On to není snowball, ale vždycky je důležitý pro tu kompozici, která je silná přes ty odchyty do té midgame. Mít hratelnou pozici okolo té 20. až 25. minuty, kdy ty můžeš explodovat vždycky přes Barona. Kdy to je tvoje win kondice, že jo? Tohle je taková ta klasika, něco, co jsme viděli tu minulou hru, kdy nebudeš mít čtyři draky po sobě, nebudeš mít tu soulu extrémně brzkou, ale co klidně můžeš udělat je, že mít malou výhodu, potom to přetavit v Barona, mít tři draky a potom z toho Barona rovnou přejít do té souly a najednou máš gold lead, protože získal z věže, máš tu soulu a díky tomu začneš utíkat. To by ta měla být teďka ta situace, na kterou Heretics budou přemýšlet. Měla samozřejmě dát žádný okno. Tým soupeřům nesmím věnovat žádnou svoji chybu. Na druhé straně je že silná Cassiopeia a silná Zeri. Tyhle dvě šampionky prostě budeš muset locknout a smáznout. No právě. Tohle byly zase na druhou stranu hodně nekoordinovaný fighty, takže uvidíme, jak bude vypadat ten front to back, ale jo, jako všechno čest týmu Heretics. Našli to, opravdu to z její strany vypadalo slušně. Uvidíme, jestli to takhle dokáží replikovat Ruby a Mersa. Se teď vytahují, aby náhodou Karzy neudělal chybu na midwave, což občas bývá, Matyášův trade. Tak doufejme, že tuhle hru se to teda nebude opakovat. Pěti kill do plusu, pořád je to skvělící kompozice na straně Mad Lions, takže pořád by to mělo pro ně být úplně v pohodě. Je zase ale pravda, že Gwen a Kai'Sa taky neskýlí vůbec špatně, takže tam ta možnost pro Heretics vždycky bude být kompetitivní. Tři minuty do dalšího Drakea, tam asi hrát teď ještě nějak proaktivně nebudeme, takže Mad Lions spíš aramují a zkusí něco vymyslet. Ale myslím, že nás čekají, no, ty minuty čekání. Mimochodem, asi jo, asi je to dobré. Já jsem přemýšlel, jestli je třeba právě na Vory lepší na to, jo, na Kai'Su. Řekl bych na Kai'Su, jo. Než Infinita, ale jo. Zajímavý je Everfrost do
Instaklobouku, že jo? Mm-hmm. Od Rubyho. Je proto, že tam pobral nějaký ty peníze, takže si tohle budu dovolit. Takhle, to, takhle budeš dávat. A já tomu dáváš damage, hele! Není tam Zonia. Yes. Damage nedával. Tak něco to se samozřejmě dá. Ale potom trošku to postrádá smysl, ta odchytávací kompozice, když umíš odchytávat. Ale nedáváš damage, vyšpadne. To je fajn. Ruby zase navyšuje trošku tu výhodu. Na potrestání ze strany Heretics nepřijde nikde. Heretics mají opravdu ještě poměrně dost zdrojů, které mohou takhle získat. Toto ty dvě běže a bot, který klidně můžou padnout. Na botu je hodně low, tam by klidně mohl eventuálně zapušovat. Evie a na midu teďka pracují už Heretics tuhle chvíli. Mad Lions, no dívali se po očku, jestli se tam nikdo nezapomene, ale ten escape tam byl od Jankose, samozřejmě. Přesně tam týkvečko a Ruby by měl ultimátku, takže tam je to vždycky takhle v pohodě. A měl zpravdu období čekání. Nám tu začalo. Samozřejmě nesrovnatelný s tou minulou hrou. Tam pořád byly dva killy v tuhle chvíli. Jo. Takže tady jsme se dočkali výrazně více akce. Ale ten drak asi bude další na talíři. A myslím si, že kdyby Mad Lions chtěli, tak hrát ho můžu. Myslím si, že tohle není ta pozice, kdy ho musíš pouštět automaticky. Můžeš si tohle dovolit, kdybys nechtěl. Rozhodně souhlasím. Asi, ale bych si tipnul, že Mad Lions ho budou pouštět. Záleží na pozici. Protože budou čekat na 3-itemovou Zeri, to si myslím já. A hlavně on ten scoreboard vypadá prostě tak, že se můžeš obávat, aby si tu hru tím úplně neskazil. Protože můžeš vlastně čekat na 3 itemy na Cassiope, která díky tomu, že nemusíte vět boty, tak se na ně dostává o trošičku rychleji. Takže teoreticky bych tady u Mad Lions třeba preferoval, kdyby tohle klidně pustili. Ale jak správně říkáš, fajti to můžou. I temově, ta situace je úplně v pohodě. Je to pořád uklikatelný, ale ta 3-itemová Zeri taky je samozřejmě nutností. Hlavně ta hry teďka je fakt nebezpečná, abych se té hry obával. Eloja se kouká, náhodou tady neudělá Jack nebo Mercer chybu. Na nikoho nenajíždí, 40 sekund, pak se budeme hýbat do spodní řeky. Teleport dokonce přichází rovnou z báze od Niskyho, aby byl rovnou na mapě, rovnou to hrál. A Mad Lions teda tak agresivně páfují do Drakea. Takže ti to tedy chtějí hrát. A chtějí to hrát opravdu rychle. Odchyt na Mercu, ten dostává miasmu, netka jak z ní vyleze, tak flashuje. Jak utíká Eloa, flashne do tohohle Cyclonu. Ale to je teda hrozně daleko, Karzy ustřílí Mercu nebo neustřílal. Ještě aby měl jak utéct, nemá, Karzy je hrozně daleko. A Mad Lions tohle šíleně přepušovali, co hili. Ostal takeover, ale ta nebude stačit, Nisky by se musel nějak tradenout, to se mu nepodaří. A Mad Lions teda brutálně, nekoordinovaně, nejdřív po dvou. A potom po jednom hráli fight, který prohrávají a Heretics jdou pro Varana Nashora, ale tohle teda za mě byla jenom brutální chyba týmu Mad Lions. Tohle hlavně vůbec nebylo potřeba, jak já počítám viděl ten odchyt. Spálil si flash, ale s tím si měl být spokojený, cokoliv navíc, bylo navíc. A zbytečně si zahrával s ohněm, Chasey, Lisang se snaží tady ještě nějak zabránit tomu Baronovi, Jack je hodně low. Okej, tohle nebylo špatný od Chaseyho, Lisang se to snaží hrát, Chasey dál pokračuje na Jacka, zabíjí ho za pomocí ultimátky toho gap closeru. To je huge. Dostává dřív a hraje dál, skvěle, Chasey shutdown. Teď jde i na Jankose, Chasey zachraňuje Barona a hraje dál, co by taky nehrál, jenomže Zenith Blade, tomu se nevyhnul, dostává čarm a padá. Takže nakonec umírá, ale to je jedno, tady zachránil Chasey možná hru pro Mad Lions, yep. Protože Heretics by vzali Barona a začali by snowballit. Mad Lions můžou hned využít té situace, početní výhody a jít toho draka, alternativně vzít i pokus na Barona. To je ale samozřejmě hodně agresivní, Ruby i Evie mají svoje teleporty, ty se v tuhle chvíli už pálí, minimálně od Evieho. Ruby je v okolí, Mercer je tu též. 4v3 situace Jankos Jack Spectra se budou spomnout za malou chvíli, máš výhodu na smite. No, tohle je hodně dobrá Soul Flare a okamžitě odchyt, ale ten je na Niskyho, ten stíhá použít svoji Petrifying Gaze. Potom padá, ale mělo by to být hratelný, ne, není, protože Karzy tak je nesmírně low, jele sice flashuje, ale to je daleko, co Ruby nedostává od Barona dost. Karzy to neurál, double kill jde pro mid lane na Heretics. A Mad Lions se nechali dostat do chaosu, který uhrávat nezvládají. Najednou Heretics vedou o 5,5 a jako, pojďme se bavit o mém prohlášení před pár minutami. No, ty jsi víceméně svolal, že jo, PR tým, abys napsal omluvu za tuhle hru, kterou prostě už jenom dohráš a prohráš, ale Heretics mají jiné plány. Ale ty plány očividně obsahují Mad Lions dělat zbytečně zbreklé chyby a pohyby. Tohle mohl být free drag, ty jsi tady mohl koupit 10 minut toho Barona, by tvůj super nebral. Udělal si tohle, zaplatil si za to.
Rifter, a pardon, Baron samozřejmě, je dole pro tvoje soupeře. Půjde pro ní ten Drakenen, ta pozice. Je hodně příhodná pro tým Heretics. Jo, ne, souhlasím, tohle jsou obrovské chyby, které tady Mad Lions provádí a Heretics teď můžou brát spoustu turet. Oni zatím vzali jenom 3, takže ty dvojky tam zůstávají. Spoustu goldů pro ně na mapě momentálně. Hlavně, víš co, já jsem třeba byl i velký odpůrce té Ahry. No a ta Ahry teďka momentálně šlape, když má klobou. Funguje. No, byl samozřejmě správný, ale 4-0, vojstavka. Pokud ta Ahry teďka dokonce bude one-shotovat. Přijďte mi na sedy, právě teď. Uvidíme Neskyho, ten za chviličku bude mít zony, podle toho, že teď udělal ten kodex, ten tolik damage ještě nebude mít. Bude to stavět spíš na ten defenzivní DPS build. A teď už Mad Lions teda v krizi jsou. A opravdu, pokud by Heretics tady urvali vítězství proti Mad Lions, tak nejenom by byli na těch postupových matematikách na postupovém místě a Mad Lions by teďka byli v problémech. Mad Lions. Jo, je to taky hodně shaky výkon, úplně nevím, co si z toho mám odnést. Jsou tam samozřejmě dobrý player, ale potom jsou tam taky player, který nejsou potřeba, který jsou navíc tou jejich kompozicí. Si mohli dovolit klidně víc čekat a najednou těch 6 tisíc tu pozici v té hře nemají. A za 3,5 nebo za necelý 4 minuty to bude znamenat dost těžký fight u té soulitvých soupeřů, navíc další peníze vypadají z téhle věže. Tohle nebude ten Baron, kde Heretics budou brát bázi svých soupeřů. Na to tu pozici ve hře úplně neměli, ale budou to goldy a to je pro ně to nejdůležitější v tuhle chvíli. No, teď bude všechno záležet hlavně na, řekněme, pozicování a vybírání těch fightů Mad Lions. To je to, nad čem podle mě nejvíc ztráceli celou hru. Karzy tak už je na 3 itemech, ta jeho pozice už je velmi dobrá, pokud bude mít Helio podporu a pokud tam Heli zůstane dlouho v tom fightu, by to mělo být OK. Nevíč, jestli se v tom fightu taky dostal na itemy Force of Nature. Evi za chvíli Rabadon. I tahle Gwen bude one-shotovat, že i tohle bude nesmírně bolet. A Heretics nakonec tu kompozici dostali do pozice, která je výherní díky tomu, že mají nafíděný keríčka. Ale to je fakt těžká kompozice, kterou mají Heretics. A to, že tuhle hru za mě takhle zvládají a že našli ty fighty, to fakt klobouk dolů, protože tohle je jedno z pro mě opravdu hodně překvapivějších vedení. Mercer teď ale daleko. Jeho pozice byla kompromitována, co Jack? Tím si Jack dává pozor, Mercer je vystažený dozadu, nakonec flashuje. Tady je Evi s ultimátkou. Teleport přichází od Niskyho hrozně pozdě, Hilly opět umírá instantně. Charm tedy přichází na Elioju. Mad Lions zase hrají s ohněm, který ale neumí hasit. Tady Nisky měl, když už chtěli Mad Lions fightit, možná proti drobnou. Ona naopak, ta kompozice v tuhle chvíli a v téhle pozici je hodně komfortní pro Heretics, protože ty jenom zmáčkneš ultimátky, jdeš in a seš tak napřed, že nedostaneš tolik damage a zároveň máš ten damage na své straně, takže si to můžeš dovolit a mazat budeš. Takže Heretics dělají správně tyhle playe a trestají to, co Mad Lions možná někde úplně neodhadli. Je to další věž. Samozřejmě nic úplně určujícího, ale těch 8 tisíc v tuhle chvíli je obrovských. Je to vidíme ještě jednou, ten fight, kdy vlastně Mercer, jo, je poměrně tanky na to, že to je jenom support. Mad Lions tam cítili tu příležitost, snažili se ho takhle potrestat, dvojí stažený, ale Hillsong zase overstepuje do nikam, dostává na engageováno od Jankose a potom Jack Spectra se svojí ultimátkou Hilly dostane ze sebe ani tu svoji, takže tohle ten chybějící cooldown, který nebyl použit v tom fightu, který Mad Lions defenzivně teďka potřebují extrémně. No a Heretics za minutu 20 budou vyhlížet dva objektivy, kdyby už pro ně měli znamenat tu výhru. No Heretics především teď vyhlíží full stacky pro Lubyho na Medjai, což jako já miluju, takže ještě máme hry s Medjaiem. Třetí item pro Niskyho. Je to teda Zonia. No Nisky prostě ten damage takhle úplně mít nebude. A nevelký brz tam nepřijde, samozřejmě u Cassiopeia je to o ničem jiném, je to ten čase, který získá, jako si tady smajtnul kanona a jde. Nevím, jestli tohle byla legrace na Jacka, nebo jestli to fakt potřeboval na dokončení toho steraku, jo, potřeboval to na dokončení steraku. Teďka vrátí, bude mít Sterax. A super build od Jankosa i na Vi. Sanderel, Black Cleaver, Sterak do téhle hry výborný za mě, protože máš brz na tu Cassiopeu i na tu Zeri, co potřebuješ. A prostě ty nepočítáš s tím, že bys ty fighty potřeboval nějak extra přežívat, ale Starak ti dodá i to AD, i to. Ono ti to, že jo, s tím štítem, s tím Conquerorem, hodně super. Ono ti to udělá hodně tanky a tady seš úplně funkční Bruiser. Naběh na Mercu, Mersa nemá svůj flash, ale správně to Mad Lions teďka otáčí pryč. Teleport tedy od Eviho, na to by se připojil do téhle situace, no a 5v5.
okamžik, který nejspíš bude rozhodovat, kdo z téhle hry bude odcházet jako vítěz a kdo jako poražený. Heretics tady hrají o svoji soulu. Mad Lions jim to potřebují zabránit, ale samozřejmě. V momentální chvíli je Heretics extrémně silní, budou hledat ty odchyty. Jankos na flanku. Touva je tam spatřený, tam to hlídá nisky. Ale to by měli správně uvážit i Heretics. Mm-hmm. No, tohle bude docela zajímavá situace, pojďme na to. Tak Hilly má připravenou svoje hostile takeover, kdy pak je využije. Drake už je low, hostile takeover letí a je obrovská. Toho času je tam málo, navíc to bude do stealnou, tohle Hilly získává pro Mad Lions. A tohle ten front to back, který Mad Lions můžou hrát, ten damage tam není velký, ale dnesky netrefuje správně svoji ultimátku. Jack Spectre je zahnaný do rohu, má svůj flash a taky ho použije. Tohle je ten fight, který Mad Lions budou zvládat, protože tady přijdou ty ultimátky, tady je ten front to back. Mm-hmm. Odchyt sice jenom na Jankose, ale viděli jste sami, že pak už ten fight jde tak nějak sám. Hlavně tohle byla fantastická hostile takeover, která tady projela 3, 4, možná 5 hráčů týmu Heretics. Ten klíčový moment, kdy padal drak, takže Elio Jaho byl schopný securenout. Teď je to početní výhoda, hlavně je to výhoda na smite pro Mad Lions. A ty by se teďka měli snažit o to vzít tohle Barona ve třech hráčích. Heretics určitě ten fight nevyhrají možná, ale můžou zdržovat. No, je tam pokus a právě na zdržování recallu, ale Hilly a s ním Karzy projdou. Nisky, tak ten je teďka po problémech, který padne, Jack Spectre dočasuje a tady byly teda Eloja s Niskym přerušení. Co doby, najde ještě někoho? Ne. Takže dva killy půjdou pro Heretics, ale Mad Lions mají toho Barona, mají tři hráče, jasně, zase bylo to slopy, zase na druhou stranu. Heretics, potom co vlastně tam odrikolovali dva hráči, tak byli v převaze, pak následně. Právě. Takže tady, že víš, co tady jsi měl dvě rozhodnutí? Jsi odrikoloval svůj damage a svoji početní výhodu zároveň. No jako jo, ale ztrácel bys možná Nexus Tower, že jo? Navíc s tím rizikem, že by se to mohlo zvrtnout. Já myslím, že to je v pohodě. Já myslím, že horší by bylo, kdyby jsi fightil teda v tuhle chvíli. No, tak fightit nechtěl, ale chtěl jsem nechat hráče tak, abys mohl pressurovat svoje soupeře, abys mohl uniknout. Podle mě, ale to je teďka jedno. Tohle je ještě jednou ten fight obrovský, kdy Alexander byl klíč tomu úspěchu a jo, Mad Lions můžou být spokojní, nezískali sice SO nebo hromadu killů, ale získali to, pro co si přišli. A ještě flash z Jacka, to bude už do dalšího fightu. Musíme to dva v jednom, takže ten replay pokračuje i s tím Baronem. Uvidíme, jak to vlastně zvládli Mad Lions. Ale ty v tuhle chvíli podle mě nemáš jak udělat tu pozici pro Riko. Že máš tam Rubio s ultimátkou, Jacka, který taky má range. V tuhle chvíli prostě, no... Já on vždycky neměl úplně safe pozici na to, že ho mohl jít přes tu zeď, nebo to Kasvopa neumí. Neměl to asi ani Kassante, takže to byl ten div a byl to tak naplánovaný, že půjde Karzy, ale jo, potom teda museli obětovat ten fight. Nešlo nic. Je to samozřejmě trošku stážení toho Gold Leadu a ten Gold Lead hlavně začíná znamenat o něco méně před nějakou chvíli. Dostaneš další důležitý fight za ty 2,5 minuty. Teďka Hilly rovnou pouští, dostal takeover, ale ta teda jenom projela. Za tu dobu to bude mít zpátky do dalšího objektivu, takže tohle není pro Mad Lions nějaká katastrofa, ale teďka samozřejmě ztrácíš ten vydírací potenciál ultimátky. Mad Lions dojdou pro bounty, to je docela rekreační, ale je to tak, prohrávali ty góly, ale zase problém je prostě Evi, ten je na sidelane, žere jeden turec za druhým, Soul Flare jenom na slow, ale tohle kupuje čas a Evi ho využívá výborně a efektivně, Mad Lions se musí stáhnout, hrají tuhle Baron powerplay, kdyby měli oni oslabení, protože nemají úplně jak tohle využít. A Heretics hlavně dál poší výhodu, mají už inhibitor na botu pušnutý, takže tam půjdou ty velké wavky. Když nepolídáš Eviho, tak on je na topu a bere ti inhibitor. O tam může hrozit finishem. Mad Lions tohle nemají pod kontrolou ani omylem. Heretics mají Eviho, který to bude prostě jenom burstit tady tahle... Je to... Gwen. tady tahle... Gwen. Tak prostě jenom vezme ty turety na mrknutí. Full build by the way pro Rubio, ten dává taky neskutečně živý. Evi možná nezvládl ten matchup na té lince tak, jak si úplně představoval, ale v rámci toho, jak se ta hra vyvíjela, tak dostal ten prostor na to ho využít v late gameu a tam je to jednoznačný. Tam opravdu to je bezkonkurenční pro tu Gwen. A začíná se to projevovat. Ty struktury jsou teda už hodně nalomený. Ale máme minutu do toho draka, máme minutu do... Už bych si tipnul klidně posledního fightu. Mad Lions tam budou chtít kontestit velký otazník, co Nisky a jeho chybějících 1100 do toho Rabadonu.
samozřejmě bude velký damage item, pokud tam přijde, vždycky to dělal poslední level. Takže by měl být hodně strong, ale ten rabec prostě potřebuje. Mm-hmm. No, tak na tento plane, na to by právě vyfarmil tuhle vlnu, možná potom má TP, takže se nám dostane. Pokud bude potřeba, zároveň ale musíš respektovat Eviho a jeho split push. A Evi bude trpělivý, ne, bude pushovat, bude dělat ten tlak, protože tady klidně někoho musíš nechat vzadu. No, tady je odchycený Chasey, kročuje dál. Karzy se snažil taky o nějaký ten counter damage, ale je Evi, je Evi na split push, je navíc tohle, výborně, začíná Robin na odchytu, je Hilly, ten pushoval stav tej cover, ale mimo, co Karzy, kolik má damage, střílí, ale Mercel tam zouní, Karzy hraje dále, na něm je Evi, on musí flashnout, Karzy ale Evi ho může urat, tohle bude neskutečně těsný, Karzy ho zabíjí, co ten další damage, bude stačit nebo ne, protože tady už jede Ruby, ten má svého damage, no skoro, Karzy hraje, dobrý flash, od Nisky opak trefený kvéčko, Ruby dohoří, velký shutdown, tohle je dokonce dobrá miasma, že by to Nisky ještě uhrál, bude to mít těžký natajmovaný kvéčko, ten kose. To znamená finish. Heretics poráží Mad Lions s kompozicí, které jsem já nevěřil. Potom, co to šlo špatně, ale Mad Lions měli strašidelnou midgame, ve které se ztratili ve fightech. A Heretics využili ten chaos skvěle. Kdo v něm plaval výborně, tak byl skvěle hrající Jankos, Ruby a na split pushy tu práci udělal Evi. A Heretics si tady můžou užít boj o postup, protože jdou na 2-4. A hlavně mají lepší výsledek. Jo, on se respawnul inhibitor. Jo, ale to je jedno. Toho stíhá. Okay, jo, je toho stíhá, že to nomili. Takže je to v pohodě. GG well played. Team Heretics stejně tu výhru dotahují. No a v současné chvíli jsou Heretics na postupové pozici. Jo, protože mají dobré head-to-head proti Exu. Mají dobré head-to-head proti Mad Lions, kteří teďka hodně zklamali. Tohle teda je hra, kterou klidně můžeš probírat celý týden. Tam teda toho nasekali i individuálně poměrně hodně Mad Lions a musíte z toho třepat, protože najednou to už nejde tak veselý. Najednou bojuješ o ten jeden spot, který v tuhle chvíli jede. Že? Možná budou dva, jestli se do téhle skupiny připojí i Fnatic. Zápas to nás dneska ještě bude čekat, ale jo, musíme pochválit zase především Jakose. Líbil se mi dneska hodně, byl klidně tím největším problémem v těch teamfightech. Fronta. Protože damage měl. A ta hry zafungovala. Takže na Chaseyho nakonec byla teda prolomená. Je vidět, že Heretics ani Mad Lions tak netrápí ta nákaza, že tam jsou kluci všichni zdraví, takže si jdou poplácat s fanoušky, což je samozřejmě super, protože ti fanoušci přijeli. A GG well played pro Heretics, no, nevěřili jsme jim my, nevěřili jsme úplně i té třeba herní formě, ale oni to zvládli perfektně. Karzy tak ten tam měl několik možností to klačnout. A opravdu bylo to bylo těsně. Hodně close. Vlastně ten první momentech. Fight, že jo, co Mad Lions jako prohráli nějak víc, tak tam taky Heretics utekli všichni se stovkama životů, že jo, nižšíma stovkama životů. A ten poslední fight, tak tam Karzy, kdyby získal ještě nějaký ten triumf, ještě něco, tak opravdu měl šanci tohle uhrát. Ale klobouk dolů, Heretics prostě v tom chaosu vycházeli skvěle. Hlavně je zas pravda, že tohle je kompozice, která ten chaos miluje. Že oni ho nastavili dobře a pak tom dokázali plavat. Takže GG well played, výborná hra za mě od týmu Heretics. Řekl bych, že tady, já bych tady ani nehledal nějaký chyby, nebo tak ono to občas bylo prostě chaotický, ale Heretics prostě vyklikali ty fight. A hlavně se otřepali z toho včerejška, to je za mě úplně to nejdůležitější. Že opravdu byli schopni se naladit zpátky. Bylo to vidět z začátku, že očividně ta nalada byla pořád dobrá. Byly tam úsměvy u Jankuse, u Eviho, takže to nerozhodilo a tady si poradili s týmem Mad Lions. Vlastně to nepovedlo. Chybělo tam ta síla v těch teamfightech, kterou jsme od Mad Lions čekali. No a oni teďka budou muset hodně přemýšlet, co změnit, co udělat jinak. Co vytáhnout do toho posledního týdne. Protože jo, máš 0-2 jo. V tomhle týdnu. Nebo 0-3 dokonce. 0-3. To je docela hrozný pro ten tým, který skončil ve finále. 1-2. Jo, 1-2. Vlastně tak Mad to Lions nejde hrozný. díky bohu. Ne, přátelé, Mad Lions budou muset opravdu zabrat do toho posledního týdne. Doufujeme, že tenhle split nebudeme mít dva Čechy, kteří nepostupují. Hlavně bychom neměli, nebo nechtěli mít ani jednoho Čecha, ale XL a Mad Lions se tedy dostávají do dost nepříjemného průšvihu, zatímco Heretics se z toho teďka vyvázali. Krátká pauza a potom jdeme na další špíl. Ještě nás čekají tři a v akci poslední čeští zástupci, tak Humanoid a Nightshare, myslím, nastupují úplně jako poslední, takže tam se máte na co těšit do pátého zápasu, ale do té doby všechny další top týmy Evropy.